I poslední měsíc roku 2016 byl bohatý na události. V knihovně města Hradec Králové se mohla veřejnost seznámit s 12 návrhy mladých architektů, kteří se utkali v architektonicko-krajinářské soutěži na využití lokality Rozárka na Novém Hradci Králové. Tu vypsalo město Hradec Králové a vítězné soutěžní návrhy budou městu sloužit jako podklad pro budoucí rozhodování, jak danou lokalitu vhodně využít. 59 malometrážních volných bytových jednotek nadělilo v čase před Vánočním město mladým lidem. O startovací bydlení byl ohromný zájem a městské byty byly přidělovány za pomoci losování. Ti, kteří městský byt získali, měli ohromnou radost. Nájemci získali startovací byty na dobu maximálně tří let a to bez možnosti prodloužení. Charitativní akce Stromeček splněných přání přinesla radost o Vánocích 2016 opět do domova pro matky s dětmi v Hradci Králové na Pouchově. Podstatou tradice je předání vánočních dárků dětem, které nežijí v rodinách a jejich rodiče si vánoční dárky nemohou dovolit. Hradecké kino Biocentrál vstupuje do roku 2017 v daleko komfortnější podobě. Filmové projekce si můžete užít na novém plátně s lepším zvukem a také v příjemnějším prostředí. Velkou změnou je tzv. redigitalizace, kdy starou techniku nahradila nová. Změny se dotkly i interiéru kina.